Čaute lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si uděláme menší opening ze hry FIFA Mobile. Takže už pomalečku můžeme začít. A musím něco říct, že by se mi nejvíc hodilo třeba CMko. Máme tady první walkout. Padlo nám Aronson. Toho já moc ani neznám, takže... A padlo nám ještě Ryan. Takže to je tady z toho asi všechno. Jo. Takže teďko jsme si asi mohli dát toho Aronsona. Jenom se tady bude potřeba se ho trochu vylepšit. Určitě mi do komentářů můžete psát, koho by jsem si mohl koupit. Dobrý. No a možná někdy v příštím videu by byl 100% další opening. Tady pak prodáme pár hráčů a zkusíme udělat nějaký lepší nákup. Takže uvidíme. Tady bych si chtěl pak koupit nějaký CMko, tak uvidíme, jestli nám na to vyjdou peníze. Maximálně tak za těch 200 milionů. Nejlepší z nich by byl asi Kevin De Bruyne nebo Koke. A nebo ještě Tutan. A nebo Tutan, ten by šel taky. Ikona z Bayernu Mnichov. Ty moc nechci. Takže pak můžete určitě psát do komentářů, kdo by chtěl, nebo koho by jsem si mohl koupit. No, takže
Můžeme zkusit jít hrát head to head zápas. Právě jeden klučina v komentářích mi psal, že jestli by se náhodou nemohl natáčet head to head zápasy, tak by se mi pak mohl ozvat zpátky do komentářů, jestli toto video vidět. A jinak moc děkuju, když napíšete nějaký komentář a dáte odběr. Tady to je zatím jeden z mých nejlepších hráčů, co mi padl. Ještě uvidíme, jak bude hrát tam ten novej, ten Američan. Jinak mi můžete napsat do komentářů, jak se těšíte do školy. Já se do školy netěším třeba vůbec, což je úplně super. Nechápu, kdo by se mohl těšit. Jinak ještě ten příští měsíc bych chtěl dosáhnout 100 odběratelů, takže jestli můžeš, tak dej odběr. A už zase dávám můj hvězdný hráč. Perfektně kopnuto. Tady ten gól je přesně pro toho klučinu, co vypsal v komentářích. Teď už to asi ten protihráč lívnul. Jak mi můžete napsat, jestli je lepší, třeba dáme příklad Messi nebo Ronaldo. Za mě je lepší 100krát Messi teda. A klidně vám to řekne můj bratránek, takže úplně v pohodě. Kvičák, Sorlot, Donovan, nedává. Šíhneme ten tlak. Úplně obrana k hovnu. Dnešní video nebude moc dlouhé, jenom dohrajeme tady ten zápas a video asi skončí. Jinak jsem rád za toho Američana, protože buď C, ještě spíš by se mi hodil víc to CM než Camko. Teď jsem bohužel dostal gól, protože jsem se moc nesoustředil.
A teď dáme nějaké střídání. Teď tady udělám jednu menší hovadinku, ale to je v pohodě. A ještě, jestli byste chtěli, tak bych pak mohl natočit, pak bych mohl natočit ještě video z Farming Simulatoru 23. Což je mobilní verze. Sice to mám trochu načítovaný, ale to je v pohodě. Jinak se tam dělá všechno úplně stejně. Teď je tady náš Aronson. Zkouší střelu z dálky. Tady byl asi faul za mě. Dobře. Tak prejna. To bylo jasné držení. Škoda. Jsem to chtěl dát pak ještě na Aronsona, ale to mi nevyšlo. Takže Desalí, Sörloth, Milner, Garnacho, Aronson. Nic. Už nemá síly. Desalí. Ale Desalí ještě jde. Sörloth. Sakra. Tady je. Militao. De Ligt. De Ligt zabránil gólu. Teď možná i dostane. A za mě mám dobrou obranu. Můžete hlasovat, jestli mám dobrý tým. Jestli ho mám dobrý, tak dejte 10 z 10 a jestli se vám tolik nelíbí, tak dávejte klidně i mý. To nevadí. A klidně můžete psát, jak vy se jmenujete ve FIFA, že bychom si pak mohli dát i jet zápas proti sobě. Takže tady ten zápas skončil 4-2 nakonec. Jsem za ten výsledek docela i rád. Za chvilku se už rozloučíme. Jo, no, ještě vlastně tam máme jeden možná pek. Ale to nás už nebude až tolik důležitý. Mystery Settings bude Petr Čech, že za něho jsem taky docela rád. A máme tady walkout. Roko CM, Marshall. Jo, to je ten už mi padl asi po druhý. Tady je náš Péťa Čech. Pak bude určitě opening tady na to. Což bude zítra. Jo, zítra. Takže se určitě těšte na video. A určitě ještě bude tady to. Což tady to je docela dobrý. I když tady z toho by se chtěla asi nejvíc tady toho chlapáka. Ale uvidíme. Na to je strašně malá procentní teda šance. A nebo kdyby jsem nedostal Messiasa, tak by jsem chtěl asi, jestli to tady najdu. Jo, tak najdu.
to nevadí. Hodil by se mi jinak ještě Guerreiro nebo Bono. A samozřejmě Messi, Kikitiana, Ronalda nechci. Takže prozatím. Čau.